Takže my vás vítáme u dnešního živého vysílání Vztahy v době karantény. Já to mám takový jako příznačný, já jsem tady za tu rodinu s dětma, protože ještě před chvilkou jsem ležela s Oliverkem v posteli v naději, že usne, a před nějakou minutou tady ještě děti chodili po pokoji a dělali všechno pro to, abych se nemohla soustředit. A já vím, že vy, kdo máte rodiny s menšíma dětma, tak se vám daří podobně, že to je i takový čas, kdy je mnohem těžší si najít nějakou chvilku klidu a soukromí, protože ten čas, který trávíte jako rodina, pravděpodobně jako narostl procentuálně. No a Richard je teda tady za ty, kteří žijí se svou partnerkou. A současně jsme tady oba dva za lektory v oblasti intimity a vztahu, což je naše téma, který nás provází už skoro 20 let. A je to, musím říct, aspoň za mě, je to v té práci s lidmi jedna z oblastí, kterou dělám úplně nejraději, protože vím, že když se vylepší a spraví vztah, takže z toho profituje nejenom jeden člověk, ale ani ne jenom dva lidi, ale většinou je to jako mnohem širší okruh lidí, zahrnuje to celou rodinu a často ještě jako mnohem další větší pole těch zúčastněných, kterých se to týká přímo i nepřímo. Takže je to něco, co má ohromný význam. A my víme, že v současné době ty vztahy buď to prochází rozkvětem, protože někomu to udělalo velmi dobře, že teďka jsou spolu, nemusí nikam moc odcházet, odjíždět, je tam mnohem víc společného času. No a někomu je zase naopak hůř, protože je tam víc společného času, anebo to nemusí být ani tak společný čas, jako čas, který je sice strávený v jedné domácnosti, ale není tam prostor pro žádný větší sdílení a to, co by nás jako pozvedalo vztahově. Takže my jsme tady dneska večer, abychom vás podpořili právě v oblasti vztahu. Pokud partnera nemáte, my máme v plánu věnovat se i téhle oblasti, aspoň trochu. Máme od vás spoustu otázek, tak se budeme snažit zodpovědět co nejvíc z nich. Některý se jsou trošku podobný. Současně máte možnost nám i psát během vysílání. My vidíme, co nám píšete. A přeskokem to budeme i číst. Podle toho, kdo z nás bude mluvit, tak ten druhý má větší šanci se pročítat tím, co nám tam píšete. Takže to je úvod za mě a já předám slovo Richardovi. Tak já jsem si tady pro vás připravil takovou důležitou věc, kterou bych chtěl přečíst, která je od Davida Dady, který nás inspiruje. A možná, že spoustě lidem to jako zjednoduší jejich náhled na ženy. Jo? Teď myslím jako mužům, teda ne spoustě lidem, myslím mužům. Pardon, omlouvám se. Nejvyšší cíl ženy je mít šťastné partnerství a krásné vztahy, tedy obecně vztahy. Takže jsem chtěl říct, že pokud vlastně tlačíte svoji ženu do něčeho jako jiného, jako než mít ty šťastné vztahy, tak ona prostě nebude šťastná v tom životě. A to je taky jedna z věcí, kterou učíme na retreatu pro páry, nebo vlastně na všech těchto těch párových věcech, je, že pro ženu je velmi důležité zabývat se vztahama. Proto, když přijdou do kavárny s dalšíma ženama, tak hlavně řeší, kdo s kým, co, jak se má, kolik je mu kolem toho dobře a tak. Jo. A ještě je v tom taková jedna důležitá poznámka, kterou bych chtěl, abyste teď mohli třeba jako pustit svýmu muži. Jo? Pokud se jako díváte jako ženy, tak vás zdravím. A doufám, že jsem se teda trefil, protože je mi jasný, že určitý procento lidí se mnou nebude souhlasit, nebo nemáte úplně tu feminimní jako hlavní složku, ale jako žena třeba máte i tu maskulinní, takže máte ještě i jiný cíle, což je úplně v pořádku. Ale já jsem mluvil jakoby o té hlavní části, o té Gaussovy křivky žen. Tak ta zpráva je, a když jí to muž kazí, tak mu i ona kazí jeho cíle. Jo? Takže a když jí to muž kazí, tak mu i ona kazí jeho cíle. To znamená, když vás žena rozesírá v tom, co jste jako si naplánovali a vypadá to, že to je jako dobrý a jsou to vaše životní cíle a jste v tom dobrý, a ona vám najednou začne podkopávat ten váš tah na branku a to vlastně to posouvání toho vesmíru tím správným způsobem,
tak to znamená, že jste jako dostatečně nenacítěný do ní a že ji vlastně podkopáváte tu touhu mít šťastný partnerství. Tak to jsem chtěl dát jako takovou vsuvku nebo dnešní moudro ze Šumavy. Chceš něco říct? Jo. Já se ještě usmívám, protože tady jenom tak dodám ze zákulisí, že zatímco už se Richard jako připravoval a všimněte si, jak on má jako krásný osvětlení, jo? Že on má takový jako profi osvětlení, vidíte dobře jeho tvář. Zatímco já, která jsem většinou zvyklá vysílat přes den, kdy mám perfektní osvětlení za okny, tak jsem v této kritické chvíli nedomyslela, že teď už za okny osvětlení nemám, protože je 8:30 večer. A zatímco Richard už se jako pečlivě profesionálně připravoval v naději, že usne, což se teda nepovedlo, takže oni tam zůstali s manželem. A není vyloučeno, že během vysílání se tu objeví i naše děti, ale myslím si, že spíš ne, že to jako bude mít jiný průběh. No každopádně, my máme spoustu vašich otázek a jak už jsem říkala, některé jsou i podobné. Taky pro ty z vás, kdo to zatím nevíte, tak my potom jednu z těch otázek vylosujeme a výherce dostane přístup do online programu Tajemství šťastného vztahu, což je něco, co můžete využívat v téhle době, protože určitě jako my jste smutní z toho, že máme omezenou možnost se scházet na živo a ještě tomu tak po nějakou dobu zůstane. My se s Richardem těšíme, že už od poloviny června bychom opět měli začít se živé kurzy a doufáme, že se na tom zatím, že se na tom nic změnit nebude. A takže od poloviny června už budeme opět pořádat i semináře, a pokud se nezmění vládní nařízení. Každopádně do té doby se dostáváme k vám aspoň touhle formou. A já už přečtu jednu z otázek. Pokud tam ještě, Richarde, nemáš něco, co jsi chtěl doříct, kromě toho hezkého obrázku, co jsi nám tam ukazoval? Ne, já jsem jenom se díval, že už jedeme online a čtu si tady, co nám píšou lidi pod tím. Takže jsem moc rád, vidím, že se dívá i Hanka. Ahoj Hanko, zdravím tě. Marie Drkulová, Lucie Novotná, Nikol Nosková, Tomáši, ahoj, všechny vás zdravím. Martinu Sitkou taky, Andreu Joskovou, jo, Nikol. A teď už vás budu přeskakovat, protože je vás tady moc. Takže Davide, ahoj, Andreo. Tak jsem vás chtěl pozdravit, že vidím, že jste tady. Denis asi vypne ten zvuk. Ahoj. Já se díváš, to je hezký, jak to okamžitě funguje. No. Tak já řeknu k tomu světlu, tak. Když to je tak ta důležitá informace teď, tak to světlo naladila moje žena, abych byl hezký. I ty vlasy mám takhle učudlaný. Bohužel, jak víte, tak je ta korona, nebo jak se to jmenuje, koruna, nebo co to tady vlastně se nám jako děje. Aha, tady nám někdo něco napsal do toho. Hele, teď to tam vyskakuje, to jsi tam udělala ty, Deniso? Milá Denesko, děkuji ti za tu zprávu. Jo, vidíš to, já právě, vidíš, to jsem neviděla, že to vidíte všichni. Já se totiž tady snažím dočíst otázku do konce a no, pracujeme s nástrojem, se kterým se ještě trochu seznamujeme. Takže já tu otázku vidím a ona není jako dopsaná úplně do konce a já zjišťuju, jak si ji mám přečíst, aniž by teda zasáhla do vaší obrazovky. Ale když jsem se to snažila udělat externě na mobilu, tak to zase zasahovalo zvukově. No každopádně většinu těch otázek vidím hnedka na poprvý, takže já se hnedka dám do čtení. A jedna ta otázka je od Jany. Milá Denisko, děkuji ti za tvou práci. A já, když půjdu k jádru věci, co je moje aktuální téma, co dělat, když mé tělo pravděpodobně vlivem momentální situace zamrzlo, stuhlo a zavřelo se. Ať žiju dlouhodobě v hezkém vztahu s prima mužem, fyzický kontakt je pro mě v posledních týdnech téměř nemožný. Mrzí mě to. Krásně bychom mohli využít mimořádná opatření k 21-denní výzvě vědomého milování. To je něco, co doporučujeme na kurzech pro páry, pro ty z vás, kdo to nevíte. Ale nejde to. A ta otázka je,
jak to vlastně udělat jako žena, když to tělo je zavřené a stuhlé, a určitě to můžeme rozšířit, to nemusí být jenom vlivem téhle situace, ale čehokoliv, nějakého zranění, nějakého traumatu z minulosti, nějaké přechodné situace, to je jedno. Prostě když tělo se dostane do zamrznutí, stuhnutí, uzavření se, jak s ním zacházet. A ta otázka byla položená tak, že to zajímá tu ženu, která se ptá, co může dělat ona, ale současně, jaký by bylo i doporučení pro muže, který se setká s tím, že ta žena je taková stuhlá, zamrzlá a zavřená a nic s ní není. Já bych ještě možná tady rozšířila takový kontext, že když ta žena je stuhlá, zamrzlá a zavřená, tak někdy se to může projevovat tak, že vypadá jako zmrzlé a zaraženě, ale někdy se to může projevovat i tak, že brblá, nadává, má takový bodlinky a jako vlastně vysílá, nepřibližují se ke mně. Takže to zamrznutí může mít mnoho různých forem. A jak s tím zacházet, co s tím dělat? To je na mě otázka, že jo? Možná bych tě pozvala, aby si začal, zejména možná z pohledu toho muže, co jako vlastně může dělat ten muž, když má ženu zmrzlou a stuhlou, anebo protivnou. Je to tak, že to je druhá věc, kterou jsem si připravil na dnešek. To je vlastně, když vaše žena je nepříjemná, jo, což spadá tady do toho, že je určitým způsobem zavřená, je nepříjemná, útočí na vás, anebo je taková tichá a vlastně nevýrazná, taky se to může projevovat tím, že vy něco říkáte a ona vám neodpovídá. A pak ten muž někdy úplně chybně na ní začne zvyšovat hlas, ptá se, a ta žena dál jakoby neodpovídá, nebo může to být úplně jako z jiné části, že to může být při v určité chvíli aktu, jo, sexuálního, kdy najednou ona přestane sama sebe cítit nebo jde do toho, když není úplně otevřená a vlastně dělá to takzvaně pro muže, tak ona může jakoby zamrznout a přestat cítit a tím se vypínat. Jo? To znamená, je to jako velká, velká otázka tady to, co vlastně dělat s tím zamrzlým nebo zastaveným systémem, v kterým je určitým způsobem strach. Ten strach, to je něco, co je tam buď zevnitř, to znamená, ta žena zažila něco, kdy nebyla dostatečně milovaná zvenku, dostatečně to určuje jakoby ten její systém. Ženy reagují energeticky, pocitově, emočně, to není z hlavy, že by ono se třeba jakoby nic nedělo, ale stačilo něco říct ostřejc a ona zrovna byla v nějaké fázi toho menstruačního cyklu, kdy se jí to mohlo jako dotknout, nebo byla zjemnělá, nebo něco. A to jsou všechno věci, které se jako ukládají do toho ženského těla. Takže můj způsob, jakým s tím pracuji jako muž, je, tak za prvý snažíme se jí uvolnit, tu ženu. Snažíme se do ní procítit. To znamená, nejdu do ní jako uvolni se, ale zjemním se víc, než je ona. Já to samozřejmě říkám, že to vím a je to těžký to dělat, i když to víte, i když to znáte, tak stejně ta mužská energie je často taková silnější, taková průraznější než ta ženská. Je to i vlastně ten princip toho pronikání a toho přijímání, že ta vagína, ta ženská energie je receptivní a ta mužská je pronikající. Takže já se musím zjemnit jako muž, zcitlivit. Kdyby si cokoliv do toho chtěla, Denisa, tak řekni, jo, jenom se tam trochu... Dobrý, já tady si jenom ladím osvětlení, aby mě bylo líp vidět. Jo, zatím seš vidět zprava, nebo zleva, teď nevím, a ono to tady je obráceně. Ta důležitá věc, která k tomu je, zjemnit se, nacítit se do svojí ženy a vlastně nechat přijít to, co máš udělat, protože to je něco velmi mystického pro mladý muže, pro starší muže, kteří už jakoby znají a svoji ženu znají ten vztah, tak je to jednodušší, ale co je opravdu důležité, je nemít tu stěnu, kterou často si tam jako muži děláme a čekáme, že na té druhé straně ten testosteron nebo něco jakoby vlastně probudí tu ženu, jako to je u nás, jo, ne. Ta jemnost, to znamená doteky v oblasti lopatek, obejmutí, i když je na vás nehnusná, tak pomalu jdete a jdete ji obejmout. Nesmíte se dotýkat na jejich sexuálních částek, prsa, jinde, až později, jo? Až když je otevřená, až když vlastně potom touží, až když je jí to příjemný. Takže nejdřív musíme take care, jo? Dělání vlastně takového bezpečí, příjemná,
Ona se potřebuje o něco opřít, takže potřebuje cítit vaše svaly, potřebuje takový jemný, pevný obětí, já nevím, jestli jsem to řekl dobře teď. V podstatě vy se na ní musíte dívat, nesmíte se na ní dívat moc, nesmíte se na ní dívat málo, moc, tak normálně prostě, jo, to jsou všechno takové jako věci, uvaříte jí kávičku, nebo ji uvaříte s mlíčkem samozřejmě a s pěničkou, když to mají rádi, nebo jí uděláte karo, jako má ráda moje žena, uděláte jí nějaký čaj, pustíte si film Ženy v běhu, jo, jako teď se dívá moje žena, takže prostě to jsou takové věci, které jsou o vztazích, o pocitech a budujete ten vztah. A pak je důležitý, že ten vztah nebudujete, když na něj máte čas, ale když to mezi váma jede. A někdy se stane, že budujete ten vztah z mínusu, takže se dostanete na nulu a vlastně je vám nepříjemně. I když jste ho budovali, takže si říkáte, doprčit, co jsem to tady budoval. No, ale ona se to sčítá. To je jako banka, vy musíte tu intimitu jako budovat prostě. A pak stačí jedno křičení, jedno nasrání, jedna nějaká blbost, která vás rozhodí. Jako dneska mně se stalo to, že jsem... Nevadí to, že mluvím takhle dlouho, Deniso? Dobrý mluv. Když tak kejvni a můžeš mluvit. Já to pak doplním ještě pro ženu. Spálil jsem králíka a byl jsem kolem toho dost nevrlej. A vlastně to určitým způsobem trochu jako sestřelilo na té druhé straně tu ženu, která se teoreticky z mýho pohledu o to měla starat, ale pak jsem si uvědomil, že ne, že jsem ho vařil já a že ta zodpovědnost byla moje, jo, a že ona ho zachránila a vlastně podlila a všechny věci. A pak byl nakonec jako dobrý, ale tu chvíli jsem měl emoci. A co je důležitý, chlapi, jestli mě teď sledujete, tu emoci si dovolit pustit jí jinam, zanadávat si, nespolknout jí, no a pak bej milej. A to se ženě líbí, nevím proč. Můžeš. Dobře, děkuju. A já doplním pro tu, pro, jakoby, co vlastně můžeme dělat jako ženy, jo. A já mezi tím nakukuju do těch ostatních otázek, které vlastně něčím jsou tím spojený. A takže já toho shrnu malinko víc dohromady. Třeba další otázka je, co dělat, když v současné době díky mnohem bližšímu soužití jsme od sebe spíš vzdálení. Jakoby časté pobývání spolu totálně utlumilo jakékoliv jiskření a já jsem totálně zamrzla. Jo, to téma zamrznutí tam máme. A já si myslím, že to téma zamrznutí opravdu může souviset i s tím, jak pokud si jako trošku sledujete zprávy, tak ono vás to moc nerozmrzne, to, co se takhle dočteme, nebo pokud máte doma televizi a díváte se na televizi, tak oni, že zprávy obecně nikdy úplně na dobrý náladě nikomu nepřidají. A to téma, který je ve zprávách dneska, je spojený se strachem a strach evokuje stuhnutí a zamrznutí. Jo? Takže je to jako téma, který je v prostoru a vy spíš potřebujete aktivně předcházet tomu, abyste zamrzli, protože když jenom tak budete sledovat to politické dění a jako to prostorové dění, tak vás to moc nebude podporovat v tom, abyste se cítili opravdu dobře. A to je důležitý pochopit, že my musíme aktivně jako ze sebe vytvořit ten protitah. My ze sebe potřebujeme vytvořit tu aktivitu, protože v tom prostoru kolem jakoby nenajdeme žádnou spásu, žádnou záchranu, pokud už nemáte návyk, že ty věci kolem sebe vidíte. A já teda ještě jenom dočtu tu otázku, ona je taková taky pro doplnění infa, občas chodíme do práce, bydlíme v domku, takže si máme kam zalézt, ale uprudění puberťáci doma příjemné atmosféře nepomáhají. Jsme spolu 20 let. A já tím chci říct, že ono v jakýkoliv fázi našeho života by se vždycky dali najít aspekty, které určitě nejsou fair a určitě nám jako nepomáhají. Jo? A je mi jasný, že řada z vás teďka procházíte situaci, která je tím či oním způsobem náročná, ať už je to obava o zdraví vaše nebo vašich blízkých, ať už jsou to finanční obavy, které zasahují ohromnou část nejenom národa našeho, ale vůbec světa. A jsou země, které jsou na tom mnohem, mnohem hůř než naše země. A
vlastně jako není to fér, že jo? Teďka v těch zprávách se taky dočtete, jak naříkají jedni, naříkají druhý, naříkají ti živnostníci malí, že jo? Říkají, proč máme mít zavřený obchůdky, když jsou velký obchody otevřený, ty hobby markety už jsou otevřený a my máme mít zavřeno. A ono to jako fér není, ale ve výsledku, co s tím naděláme, jo? On ten život není vždycky fér. A my máme vyhráno ve chvíli, kdy pochopíme, že my musíme hrát s těma kartama, které jsme dostali, a na úrovni zamrzání, když se k tomu znovu vrátím, co nám pomáhá od zamrznutí, je to zapojení těla. Jo? A tohle bych doporučila všem z vás, ať už si myslíte, že téma zamrznutí je vaše aktuální nebo není, ať už jste žena nebo muž, tak já moc doporučuju, abyste do svého každodenního života pravidelně zařadili náročnou fyzickou aktivitu, u který se zadejcháte. Úplně nejlepší tohle bývá po ránu a může to mít mnoho různých forem. Co se docela ujalo, minimálně teda u nás tady v Praze na Vinohradech, jsou běžci, jo, jako ranní běžci, večerní běžci, denní běžci, prostě někdo chodí běhat. A to běhání vám vyčistí hlavu, osvěží vám to systém, zadecháte se tak, jak potřebujete. A je to opravdu takový určitý restart toho vašeho těla. Další výborná forma je tanec. No, to mají rádi obzvlášť ženy. Pustím si hudbu, jakoukoliv, která mě oslovuje, která mi rezonuje. A pokud možno, která mě trošku zrychlí tep a dá mě do pohybu. A na tu hudbu tančím jakýmkoliv způsobem, který to tělo chce dělat. A ideálně tak dlouho, až u toho přestanu přemýšlet a až se zadejchám, vlastně ten záměr je totálně si pročistit hlavu. Má to vliv na vaše tělo, krásně se vám zvednou endorfíny, hormony, které potřebujete, takže se opravdu líp budete cítit. Mě i teď jedna žena nedávno psala, že díky mým videím na YouTube začala pak jako pravidelně i chodit na procházky a že si všimla, že jí to dělá dobře, že si to prostě naordinovala. A tohle opravdu chci říct, že ono se vám nebude chtít, ale vy to potřebujete udělat, i když se vám nechce, protože pak se budete jinak cítit. Takže já bych doporučila takových jako aspoň, no ideálně aspoň 20 minut, naprostý minimum 10 minut takového velmi intenzivního tělesního zapojení, ať už je to běhání, skákání, tancování, štípání dřeva, prostě nějaká fyzická aktivita, která vaše tělo takovým způsobem chytne, že už nestíháte přemýšlet nad čímkoliv jiným. A i těch 10 minut takového intenzivního zapojení těla vám dodá energii a dobrou náladu třeba i na několik hodin. Ale nesmíte čekat, že se vám do toho bude chtít, protože ono se vám mnohdy nebude chtít a to tělo, obzvlášť když je to téma zamrznutí, tak to tělo bude říkat, ne, já jsem unavený, já potřebuju tady dělat něco jiného, nebo si něco přečíst, nebo nad něčím přemýšlet, nebo něco prodiskutovat. Jo? Takže neřídit se tady těma nápadama, který většinou kolem toho vznikají, nebo že to uděláme jindy, později, jo? A opravdu si z toho udělat každodenní rutinu. A to intenzivní zapojení těla, takový jako za hranici toho, že to máte, že vám je to ještě na pohodu, jo? Nesmí to být na pohodu. Prostě z vás leje ten pot a už nestíháte mít myšlenky. A to je výborný lék na zamrzání. Takže to je z mojí strany. A co bych tomu hlavně chtěla doplnit, že prostě nečekejte, že to přijde samo. Vy se musíte sebrat a musíte to začít dělat, i když se vám nechce. A ty výsledky pak přijdou. Ale o vás může podpořit muž, abyste to šli dělat. Ale já musím zareagovat na to, co jsi říkala. Dost mi to tady rozesmálo a pochopil jsem, že si tím myslela pro muže, jako jo, že by šli sekat dřevo. Protože jako žena... Já jsem myslela i na muže, no jasně. No, já jsem si představil, jak jde Hanka sekat dřevo tady, tak to chápu, že by dělala jenom ve chvíli, kdy jsem jí opravdu nasral a tak by šla to, sekat to dřevo. Jo? To se taky stává, ne? My teď tady v obýváku, myslím, probíhá právě takové ženské uvolňování, které je jako i...
Jak bych to řekl, i na našem desetidenním kurzu celostních smyslných masáž, dneska Kortač 1, tak vlastně jedna z těch věcí, která jako velmi funguje právě na to rozmrazování, kterou Denisa dneska ještě neřekla, a ona už teď ví, tak je natírání svého těla olejem. To znamená, že já jako, ne jako muž si rozmrazíš právě tím sekáním dřeva, prací, zaměřením, svalama a dalšíma věcma, to se vůbec netahám. Takže jako žena, horká vana s olejčkem a potom se nakrémovat svoje tělo, procítit si ho. To důležité je, že dneska ženy bydlí jenom tady a jsou odpojený od toho těla. To znamená migrény, bolesti krku, všechny tyhle ty věci ukazují na to, že jste odpojený od těla, že necítíte dostatečně potěšení. Jak ho asi začnete cítit, potřebujete ten mozek propojit do těla. To znamená dotekem, masáží. Jo? Hanka mi dneska říkala, že by si dala celostní smyslnou masáž. Pěkně, smyslnou, celotělovou, krásnou, vyživující, jo, se, jak se Denisa usmívá, ta si taky určitě dneska dá od Pavla, takže prostě to jsou takové věci, které můžete říct manželovi, anebo můžete sami sebe nakrémovat, udělat si nechtičky, opilovat si to, jo, prostě všechny tyhle ty věci, namalovat se tu a tam doma, užít si vlastně tyhle ty ženský malý věci, které jsou pro to zvětšení vlastně ty vnitřní sebehodnoty. A žena, která sama sebe víc cítí, má sebe víc ráda, tak je i víc šťastná a není zamrzlá. Jo? A ta jedna z věcí, kterou my hodně pracujeme, je sexualita. A já teď doufám, že se Denisa nebude smát a že se neurazí některé ženy. Jo? Naše kočka hárala teď. Jo? Nebo, jak se tomu říkala, mrouská. A já jsem viděl, jak ona, když ty hormony vlastně jakoby šly do toho jeho těla, tak ona byla chvílema úplně stuhlá. Ona jakoby byla při zemi a vlastně byla taková úplně jako, úplně šly takový jako jakoby sparalizovaný do toho těla věci. A já jsem viděl, že určitý ženy, který jsem viděl na vaginálním mapování nebo na těch kurzech nebo i jakoby kolem sebe, tak tím, že vlastně nemají rozprouděnou ženským způsobem tuhle tu živou část v sobě, tak určitým způsobem taky vlastně jako zamrzají a jsou takový nepříjemný, jsou ostrý. To znamená pro muže, jo, který má vlastní ženu, když ona je taková jako hodně zamrzlá a je nepříjemná, tak právě pomilovat se s ní je jedna z věcí, která jí může otevřít. A jedna z těch úžasných technik je právě to pomalý zasouvání nebo pomalý milování, kdy vy používáte vlastně jemný způsob, jak do té určitým způsobem ne úplně probuzený a otevřený ženy, vagíny, tak jakoby pomalu tam nechat prorost ten jemný měkký penis. A to jsou takové věci, které velmi oživují a ženy velmi kvitují. To znamená jemný, pomalej přístup, dívání se do očí. A důležité je, že se to nezakončuje, že se to nezakončuje s nějakým sexem. Prostě se tam jenom jako je. A je to velmi, velmi zajímavý, kolik žen na těch našich retreatech říkalo, že tahle ta pomalá penetrace, nebo taky někdy se tomu říká měkká penetrace, je otevřela. Ale to, co je důležité, je třeba tam vydržet nějakou dobu. Jo? A když to děláme v tom plném systému, tak tam je třeba vydržet aspoň hodinu, jo? Být propojený, aby se něco v té ženě dělo. A to je pro muže naprosto nelogický, nedává to smysl, proč tam není to tření, proč tam není to vzrušení, protože spousta lidí dneska chce vzrušení. Vzrušení je krásný, je super, když vznikne, je hezký se pomilovat rychle, ale je důležitý respektovat vlastně to, že v sobě máme určitý zavření a právě ty pomalejší věci nás můžou mnohem víc otevřít takovým potěšení, radosti a uvolnění. Takže ta další moje rada je pomilovat se, jo, a když to nejde, tak to udělat měkce. Chceš tomu něco? Já jenom to odsouhlasím, že to je taky důležitý. Já přečtu další otázku. A ta je zase z těch, který teďka zůstali ve vztahu na dálku, což se taky týká nezanedbatelného počtu vztahů. A
Je to od Elizabety. Zdravím, mám takový specifický dotaz. Žiji v jednom městě s přítelem, ale pocházím z jiného, kde mám všechny přátelé a rodinu. S nimi se teď nemohu vídat. Přítel odjíždí pracovně pryč na měsíc a je doma jen týden, vše kvůli koronaviru. Střídá se mi dlouhá samota a krátký čas s přítelem. Když přítel přijede domů, mám problém se otevřít, když vím, že zase brzy odjede. Byla bych moc vděčná za tipy, jak se otevřít a využít krátký čas spolu co nejvíce. A to je, myslím, téma, na který může narážet velká část vztahů na dálku, ať už v době koronaviru nebo jindy, protože, a myslím si, že je to častější u žen, je vlastně taková, jakoby ta doba toho, že se teda jako otevřu do toho vztahu. A ono je to opravdu jiný způsob bytí a fungování, to, že jsme ve dvou, že se vlastně jako ladíme jeden na druhýho, že vnímáme jeden druhýho v tom prostoru. A když tady k tomu dojde a ten člověk odjíždí, tak najednou je tam po něm to prázdno. A k čemu dochází postupně, že teda jakoby se ta polovina toho vztahu začne uzavírat, aby mohla fungovat teda jako individuálně. A to je zase jiný způsob žití a fungování. Jo? Tím chci zvědomit, že my v té dvojici přirozeně vytváříme v tom celku určitou rovnováhu a monitorujeme jako tu druhou polovičku a potřebujeme jiným způsobem mít nastavenou naši pozornost, když žijeme sami v tom prostoru. A to je to přirozený. Takže jako on, to je přirozená dynamika toho nastavování se do vztahu a nastavování se ze vztahu. Na to funguju tady teda solo. A já si myslím, že tohle je oříšek pro jako další řadu dvojic, který tady v té dynamice žijou, s tím, že někomu to nesmírně vyhovuje. Může to vyhovovat lidem, kteří jsou víc v tom solo fungování, jakože já si žiju ten svůj život, dělám si ty své věci. A je to fajn, že tady mám někoho, jako, jak se říká, přítele na telefonu, že tady mám dálku, někoho, s kým se čas od času můžeme potkat a pomilovat. A pak se zase vrátím do toho, že si žiju ten svůj život. A v tom případě ty vztahy často dobře fungují, protože tam nedochází k takové míře otevření. Druhý model může být, že zase naopak máte takovou dobrou schopnost udržovat tu otevřenost jeden vůči druhému, i když jste na dálku. Jo? Že tam je taková míra lásky a otevřenost jeden vůči druhému, že i když ten prostor současně jako nezdílíte spolu, tak ale pořád toho druhého člověka máte intenzivně v energetickém poli a pak není takovej náraz, když se jako fyzicky vidíte, protože tam nedošlo k tomu uzavření se. A ta otázka v těch vztazích na dálku teda je, jak si tam udržet tu otevřenost, protože to, na co se ptá Elizabeta, je, jak se vlastně nezavírat v tom mezičase a nebo a v podstatě je to současně otázka, jak vydržet tu bolest z toho, že přítel odjíždí. Jo? A dalo by se to přeložit i tak, jak milovat, i když ta láska bolí, jo. A myslím si, že to je otázka, která se netýká jenom vztahů na dálku, ale týká se všech vztahů, jak vlastně dovolit, aby mě něco i bolelo, ale současně nedrtilo, jo. Jak vlastně nechat to svoje srdce tak otevřený, že cítím mnohem víc, cítím všechny ty niance, nejsme zamrzlí, nejsme v tom uzavření, a současně ale mít v sobě takovou sílu, že mě vlastně ta otevřenost jako nevadí. Jo? A myslím si, že to je naše celoživotní cesta, jak se otevírat do většího, hlubšího cítění a současně nepropadat, já nevím, nihilismu nebo panice, že jo? Ono to můžeme vztáhnout na jakoukoliv situaci, nejenom vztahovou. Můžete přemýšlet nad tím, jak se někdo trápí na druhém konci světa, může vás to drtit, když si to jako pořádně nacítíte. Takže je to současně o tom, jak mít v takovou svoji vnitřní sílu a současně tu otevřenost. A jak už jsem říkala, myslím si, že je to cesta, která se týká nejenom vztahu na dálku, ale jakýkoliv vztahu a mnoha dalších životních situací. Jak mít otevřený srdce,
i když to bolí. Co by si k tomu řekl ty? No a já nad tím hodně přemýšlím. Jednak chci říct, tady reaguju, že tě lidi špatně vidí. Je to proto, že Denisa má pomalej internet. To znamená, já budu dneska hezčí a budu lépe mluvit. Denisa, a budeme rádi, když ji aspoň uslyšíme tu a tam, což se nám teď tu a tam děje, Deniso, že tě malinko neslyšíme. Takže je to snad, bude zase ten internet, udělí nějaký přání. A ty vztahy na dálku jsou samozřejmě dobrý, pokud jsou trochu na dálku a nejsme jako hodně propojený a procítěný, protože milenci nechtějí od sebe odejít, když jsou zamilovaný, jsou propojený a bolí to. Je to fyzická bolest v srdci, když se mají ty lidi rozpojovat. Takže vlastně je divný, když se vlastně jakoby otevřeme a pak chceme zase jako hned odjet. Což dokážeme, často my muži jakoby skončíme milování a hned bychom šli sekat to dřevo, že jo. Ale to ženský, ono potřebuje čas se rozpojit. Takže ta moje rada je zase pro toho muže, aby když už odjíždí, tak aby odjížděl procítěně, aby neprojížděl odhádaně, aby vlastně jakoby dovolil vždycky jakoby zacelit ty věci, které mezi váma vzniknou, s vaší ženou. A pak je další věc, že určitě bych využíval to, že bych si s ní třeba ještě jako volal, když odjíždím a teda. Takže uvědomit si, že s ní mám vztah. Spousta nás mužů sedne do auta, odpojí se a ta žena to cítí. Cítí to jako nepříjemný odmítnutí a často pak útočí, je nepříjemná a o to muž víc útočí na tu ženu, protože chce mít pokoj. On nechápe, proč po tak hezkým zážitku ona po něm vlastně jakoby štěká, je nepříjemná. A je to proto, že on rychleji, než to bylo pro její tělo, pro její emoce, pro její ženství, se rychleji odpojil. Je to velmi nelogický pro nás testosteronový nebo jakoby pro ty hodně maskulinní muže, protože ty prostě přepnou a dívají se na televizi, pak mají sex a pak se zase můžou dívat na televizi. A jim to jakoby jedno. Ale pokud seš citlivější a často ten člověk, ten ženský partner je citlivější, tak pro ní to nejde takhle rychle vlastně jakoby přepínat ty věci. Ona potřebuje takovej, je tam takový sklus. Je to stejný jako v kvodušce, takový indiánský učení o sexualitě, se říká, že mužská sexualita je plamen, to znamená, jako když topíte pod kotlíkem a vlastně rozehříváte ho tím dřevem, tak tam něco nandáte, ono to chytne, hoří to a pak to chcípne zase, když už nepřikládáte. Zatímco ženská sexualita je mnohem delší, je jakoby ta voda v tom kotlíku, a pod kterou se topí a ono to dlouho vypadá, že nic, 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 nic a pak to začne bublat a pak zase dlouho vlastně to trvá, než ty bublinky a než to vychladne. A vy potřebujete odjet, když už je to jakoby vychladlý. Takže vlastně nerozjíždím s tou ženou tu lásku těsně před tím odjezdem, což je možnost jedna, a nebo když to vznikne takhle, tak pořád v ní být ještě kontaktu vnitřně. Jo, třeba jedu a zastavím na pumpě a řeknu, ještě tě cítím, jak se máš. A to těm ženám prostě dělá dobře. No, Deniso, seš opravdu věřitelná. Teď trochu nám tam mizíš, ale... A jsem slyšet? Já tady mám slyšet dobře. To naštěstí, oni ví, že zvuk je totiž důležitější u tělec těch... No, já ještě řeknu, tady je otázka Jitka Mária Konečná. Se nás tady ptá, jak zacházet s mužem, partnerem, který ignoruje společnou komunikaci a jak ho více podnítit k naslouchání a vnímání a také přání partnerky a jejich potřeb. Je to jednoduchý. Žena je vlastně taková bytost, která musí zářit na toho muže, musí být zajímavá pro něj a ty musíš vyjadřovat, ale to my známe Jitku, takže víme, že Jitka vyjadřovat umí, že všechny ty věci zná tyhle. Ale Jituš, pro tebe, ty, když žena je moc uvolněná a moc expresivní, tak to traumatizuje toho muže. On se vypne a nedokáže vnímat. Prostě odchází pro něj se z červených číslech. Když byste byli na retreatu pro páry, tak bychom toho muže, já nevím, jestli jsi byla na retreatu pro páry s někým,
ale tam učíme právě muže, jak vydržet tohle tu extrémní ženskou emočnost. Jo? Kdy pořád něco chtějí, pořád nevíme co, tak ty cirkuluješ tu sexuální energii skrz ní. Je to velmi krásný, žena se uvolní a přestane chtít ty věci. Jo? To znamená, ona cítí, že tam je ta komunikace, cítí, že tam je to napojení, je tam to naslouchání a zjemní se ty její nároky. To je důležitý pro toho tvýho muže uvědomit si, že když bude otevřený a bude dýchat a bude ve své přítomnosti, tak on tě bude mnohem líp dávat v té tvoji emoční ženskosti. Horší je, když ten muž, když si přitáhneš k sobě, protože jsi citlivá, přitáhneš si citlivýho muže, jste dvě takové emoční bytosti, ty na něj pustíš ty emoce, protože jsi žena, tak je máš silnější, hlubší, divočejší, démoničtější, tak jeho to zastraší prostě. Jo, on nedokáže držet vůbec krok s tvýma emocema, pokud není ve svým chlapství. Tam, já nevím, Deniso, chceš tomu něco ještě? No, já, ta otázka by byla tak, co teda dělat. Moje doporučení je pro ženy, že to velmi souvisí, jakoby ta kvalita toho vyjádření se dá, řekněme, ona mění svoji kvalitu spolu s uvolněním těla. Takže pro velkou část žen je potřeba, když přidáváme na intenzitě emocí, abychom přidali i na intenzitě uvolnění svého těla. A často, aniž bychom si to uvědomovali, v té intenzitě emocí přidáváme stažení, kdy se stáhne naše bříško, stáhne se hrudník, tím pádem oblast srdce, stáhne se naše hrdlo. A vlastně to stažení vytváří odstup. Je to náš vlastní odstup, který se zrcadlí i v tom vztahu. Takže i ten partner vytváří odstup. A přestože ženy si v tu chvíli nejvíc přejou tu otevřenost a lásku, tak ale v tom stažení my vytváříme odstup. A ta ženská část teda je to, co my jako ženy můžeme udělat, je, že vědomě zapojujeme uvolnění v těle, uvolnění hrdla, uvolnění oblasti srdce, uvolnění bříška, uvolnění vagíny. A to volné tělo má úplně jinou kvalitu vyjadřování a vyzařování, který pak nepůsobí odpudivě a toho muže jako neodrazuje, ale naopak to působí přitažlivě. A doslova přitažlivě, jednak to přitahuje jeho pozornost, ale současně ho to stimuluje sexuálně, v tom nejlepším slova smyslu. Jo? Takže to vlastně vytváří to, po čem jako ženy nejvíc toužíme od muže, kterýho milujeme, a to je pozornost. My v tom stažení přesně ztrácíme jeho pozornost a v uvolnění jeho pozornost přitahujeme energeticky. Takže ono to není jenom o tom, že bychom si jako že neměli stěžovat na toho muže, že on nám jako nedodává to, co bychom potřebovali, že je moc zavřený, že moc odchází, ale my můžeme skrze kvalitu svýho těla, skrze míru uvolnění v našem těle, takového jako odevzdání v těle, my naprosto reálně působíme na přítomnost toho muže. Takže pro nás ženy je to tady o té alchymii, abychom se naučili se v sobě uvolnit. A to, abychom udělali, tak potřebujeme sami sebe mít rády, potřebujeme sami sebe milovat a přijímat se vším, co cítíme, protože právě to nepřijetí sebe sama vytváří to stažení a my to projekujeme navenek, že my nepřijímáme sami sebe, máme pocit, že partner nás nemiluje a nepřijímá. Takže abychom se správně uvolnili, my potřebujeme začít být doma ve svých vlastních hlubokých pocitech a s takovou laskavostí přijímat sami sebe a stát sami za sebou. A je to jak ten vnitřní postoj, tak je to i určitá kvalita těla. No a to otevřené srdce umožňuje, že současně cítíme toho partnera, takže my přesně víme, kolik tam můžeme vložit a co on už nedá. Jo? Že vlastně k té správné komunikaci ve vztahu patří i to, že my vnímáme, jestli on tam ještě s náma vůbec je
A nebo už není, protože někdy ta intenzita toho vyjádření znamená, že my ztrácíme ten protějšek. Ať je to partner, nebo ať je to dítě, na který zrovna řveme, nebo kolega v práci. Jo? Prostě když je toho moc, tak ta druhá strana se vypne a už nás nevnímá. A tenhle typ komunikace nemá žádný pozitivní efekt a má naopak velmi destrukční efekt na jakýkoliv vztah. Takže tím klíčem je, aby my jsme i vnímali tu druhou stranu, jestli on tam ještě je schopný s náma vůbec bejt, anebo jestli už jsme ho v té komunikaci ztratili. A pokud vidíme, že toho partnera ztrácíme, tak potřebujeme něco v sobě zase změnit a přeladit. Já moc doporučuji každému, ať muž nebo žena, vždycky se dívejte, co vy můžete udělat na té svojí straně. Protože když jsme ve vztahu, jakýmkoliv vztahu, ať je to vztah partnerský, pracovní, s dětma, s dalšíma členama rodiny, vždycky se dívejte na to, co můžete udělat vy sami pro zlepšení těch vztahů, než se dívat na to, co ta druhá strana dělá blbě. To, že ty rodiče si na vás vždycky tak divně stěžují, nebo že ten partner vám nedává tu pozornost, nebo že to dítě něco dělá, nedělá. Pokud jsme tady v tom modu, v roli oběti, tak jsme naprosto bezmocní. Ale když pochopíme tu svoji sílu, jakým způsobem my můžeme modulovat jakoukoliv situaci, jakýkoliv vztah, tak opravdu můžeme začít pozorovat ty změny. A ten základ je, znovu se vrátím jako k jádru té otázky, taková míra uvolnění a zjemnění v sobě a otevření srdce, který ve výsledku začne vtahovat toho partnera jako dovnitř do mě a ke mně a namísto odpuzovat. A to se děje naprosto přirozeně, když to jako ženy najednou pochopíme, zažijeme ve svém těle a vidíme najednou ten efekt, jak se mění pozornost všech lidí kolem nás. To je opravdu ohromná magie, kterou my máme v sobě. A souvisí to s tím tělesním a emočním naladěním. A to je propojený s láskou. A jako v tom prvním řádu je to taková přirozená láska a soucit k sobě a díky tomu pak i ke všemu kolem. Já na to chci říct ještě jednu věc. Jednak Jituška nám tady nahrávala, to nebyla její osobní otázka. Ona tady říká, že to byla obecná otázka, takže děkujeme za ní. Pod tím je napsáno, ano, Jitka je v červených číslech a na to bych chtěl zareagovat. Spousta z nás, mužů, je straumatizovaná vlastní matkou. To znamená, že my nejsme schopní a straumatizovaný ze vztahu s rodiči. To znamená, otec nebyl dostatečně silný na to, aby dokázal zvládat emoce svojí ženy, aby dokázal podpořit, aby tam dokázala té láskyplné komunikaci, o které teď mluvila Denisa. Potom ještě jedna otázka, o čo keď žena neprajaví svoje emocie a uzatvárá se. To je přesně tohleto, to, co teď říkala Denisa, takže si to můžeš pustit, to, co teď říkala, uvolnit se, zjemnit se, procítit se a vlastně to, co říkala Denisa, je nejenom cítit sám sebe, ale cítit i toho druhého. To znamená, není to jenom já, Ninek, já bych něco jako potřebovala a tady to chci vyjádřit a prostě ty mě jako zachraň, což je vlastně jakoby ten první level, tak skočíme do takového jako vyššího, procítěného, emočně zralejšího levelu, kdy jeden druhého cítíme, ale cítíme jakoby jedno oko jde dovnitř a druhý oko jde ven, to znamená, že já komunikuju. A já bych chtěl doplnit jednu techniku, která nám na tohle z toho jako velmi pomáhá, když ten muž anebo i ta žena nějakým způsobem jsou zamrzlí a nejde dělat nic s tělem, nejde se milovat, je to těžký, tak my téhle technice říkáme komunikační kolík nebo vlastně talking stick v angličtině, kdy vlastně já ji nebudu popisovat celou, ale řeknu jenom princip. Principiálně si spolu sedneme si naproti sobě, tak aby jsme se viděli, jsme otevřený. A vlastně vždycky jeden řekne to, co má na srdci a ten druhý to zopakuje a v obráceně. A tímhletím způsobem my se dostáváme vlastně do hloubky
A ta technika je mnohem složitější, já ji tady popisovat nebudu, pokud vás to zajímá, tak se tak jděte na náš retreat pro páry, jestli nám ho otevřou teď. A jinak určitě Denisa to má ve svým onlineu, ale já to mám určitě ve svým onlineu, tuhle tu techniku. A ta komunikace je jedna z nejdůležitějších věcí ve vztahu. To znamená, já potřebuji slyšet toho druhého, a ne, že já si to odsouhlasím, ale že ten druhej řekne, ano, ty jsi mě slyšel. Jo, to je důležitý vlastně jakoby ve vztahu. Zčekujte si to se svojí ženou, zčekujte si to se svým mužem. Jestli máte pocit, že vás slyší, jestli máte pocit, že vy správně je slyšíte. To znamená, ten člověk by se měl cítit být porozuměný, nebo no asi takhle bych to řekl. A jedna z těch věcí, protože my jsme hodně v hlavě, tak opravdu naše hlavy musí určitým způsobem trochu rezonovat. A my si myslíme, že my musíme souhlasit nad spoustou věcma, ale není to pravda. My můžeme úplně nesouhlasit a přitom můžeme klidně zopakovat potom druhým to, co on cítí. A ta technika vlastně je to takový emoční vcítění, kdy já si vnitřně řeknu, když se hádáme, jenom je to takový, zkuste si to, máš pravdu. To neřeknete nahlas, ale vy si to řeknete pro sebe. A zkusíte se očima toho druhého podívat, co on ti myslel. A ne rovno jako ne, blablabla, na to ti seru, idiote, jo. Prostě ne, procítím si toho druhého, proč ona chce dítě, proč ona chce na tohle sto, proč po nás, jako. A vlastně najednou pak vy můžete mnohem lépe se propojit a nacítit se jeden na druhýho, protože často v nás je takový brnění, který máme ze vztahu s rodiči, kdy my očekáváme, že ten druhý tím něco myslí, ale on to tím vůbec nemyslí. My jsme spolu 3 roky s Hankou, vlastně víc, je jedno. A stále jsou určitý věci, které Ostrava a Šumava myslí úplně jinak. Jo? To znamená, ona něco jako řekne a já to pochopím úplně jiným způsobem a třeba se mi to dotkne, jo? Protože já jsem takový stahovačný, takže mě se to hned stáhne, já se urazím. A ona pak řekne, ne, ale já jsem to jako fakt myslela jako normálně, jak jsi se jako měla, já aha, takže jsem pak stydím. Asi možná znáte podobný věci u sebe. A když se vlastně věnujete vědomě tomu partnerství, tak tady to, co jsem teď popsal, trvá 2-3 minuty a ne 3 dny, jako jsem to tu a tam viděl u některých našich známých. Denis, tím jsem nemyslel, Denisu, myslel něco jiného, no. Ne, ale je to pravda, no, stává se to. A já teďka odpovím na dvě takové jako krátké praktické otázky, které se týkají toho online programu Tajemství šťastného vztahu. Jinak tady k těm zdrojům, kromě Tajemství šťastného vztahu, o který dneska soutěžíme, jsou ještě i další online zdroje. Richard už před delší dobou vytvořil program, jak zbalit vlastní ženu. Máš ho ještě v prodeji? Mám, taky? Ale bohužel je tam ještě takový starý Richard, trošku oplácaný, za sebou mám takovou hnědou zeď a mluvím tam dost sprostě, takže pokud to zvládnete, jo, a odmyslíte si, že jsem už trošku prošel vývojem za těch 6 let, než jsem to natočil, tak vám to rád pošlu. A já taky ještě kromě toho tajemství šťastného vztahu jsem teďka nově otevřela i pro ženy, které ten vztah nemají, jak se do vztahu otevřít. To není ale pro ženy, ne? To je i pro muže, který zvládnou, že na ně mluvíš. Přesně tak. Já říkám, že to je i pro muže, který zvládnou, že na ně mluvím v ženském rodě, protože jsem oslovovala ženy v tom programu, ale ten přístup se týká i mužů. I když je to, řekněme, možná víc laděný na ženy, ale ty postupy se týkají i mužů. A nejsou to nějaký typy, co říct na prvním, druhým a třetím rande, to rozhodně ne. Spíš to souvisí s tou změnou vnitřního nastavení, protože velmi často, i když žijeme sami a říkáme si, že bychom někoho do života chtěli, tak jsou s tím někdy spojeny i obavy nebo přesvědčení, které nám pak přitahují do života takový ty jako v uvozovkách špatný partnery, prostě ne úplně ty, který bychom si přáli. Takže ten program je zaměřený na to, jak si přenastavit něco v sobě, abychom jednak vytvořili prostor pro toho partnera a současně, abychom vytvořili prostor pro toho partnera, který ho chceme a nepřitahovali si někoho, koho nechceme.
A pak mám ještě jeden online, a ten je pro muže, jak uspokojit ženu. A týká se nejenom té tělesné stránky, ale i stránky emoční, stránky toho každodenního života, protože tohle je nevyhnutelně propojený. A i když tomu někteří muži nevěří, tak například i míra úklidu v domácnosti má vliv na sexuální vztah a určitě kapacita, jak zvládat emoce ženy, má velmi zásadní vliv na sexualitu. Takže to všechno se v těch programech dozvíte. A jedna ta praktická otázka se týkala toho, jestli ten program je jenom do 30. dubna a pak to jako skončí, nebo jestli ten přístup je delší. A je to tak, že ten přístup do těch online programů je časově neomezený, takže vám bude platit ještě za rok nebo za dva. A znamená to, že se k němu můžete vracet i zpětně a nemusíte mít teďka zrovna čas, abyste se mu pověnovali důkladně, protože i když je to výhodný, projet si to všechno rovnou. Někteří z vás teďka v době karantény máte víc času a někteří naopak méně. Ale určitě se k tomu můžete vracet i mnohem později. To, co je do 30. dubna, je sleva na tajemství šťastného vztahu, který je teďka za víc než, méně než poloviční cenu a to bude trvat pouze do 30. dubna. A pak ještě jedna otázka se týkala toho online programu tajemství šťastného vztahu, jestli to je jenom obsah retreatu nebo jestli je tam víc. A je tam víc, je tam mnohem víc, zejména co se týká vědomého milování, protože my na tom víkendovém kurzu máme takovou zpravidla jako hodinku až hodinku a půl, abychom o tom narychlo něco řekli, vybavili jsme vás instrukcema, co máte dělat na pokoji. A ten čas je zkrátka tak sešterovaný, protože my do toho víkendu potřebujeme narvat spoustu věcí. My víme, že kdybychom se věnovali jenom sexu, tak z toho moc nebude, protože ta sexualita je propojená s naším každodenním životem, s tím, jak spolu komunikujeme, s emocema ve vztahu. Takže my potřebujeme pokrýt všechno během jednoho jediného víkendu. Potřebujeme zahojit staré zranění, potřebujeme uvolnit ty vztahové blokády. A já vlastně v tom online programu pak i doháním to, co my nestíháme během toho víkendu už říct. A nebo jsme to tam i řekli, ale 80% lidí to neslyší, protože my slyšíme selektivně, my slyšíme jenom zkrátka to, na co zaměříme pozornost a těch informací je tam tolik, že my kdybychom i polovinu z toho víkendu ubrali, tak pořád je to velmi plný víkend. A takže my jako víme, že bychom ten víkendový retreat měli dělat na týden, ale to by zase spousta lidí nepřijela, protože neví jednak, jak by si vzali dovolenou a kam by odevzdali ty děti, takže jsou rádi, že si jako urvou aspoň ten víkend pro sebe a proto to nejčastěji pořádáme v tom víkendovém formátu. A jak jsem říkala, v tom online programu vy pak můžete nejenom znovu slyšet a třeba i nově slyšet to, co už jste možná na retreatu slyšeli, ale je tam i mnohem víc obsahu. Já tady mám Andrea Josková, nevím, jestli jsem to dobře přečet, jsem dyslektik, takže se na to vymlouvám, heč. Díky tomu jsem vystudoval. Deniso a Richarde, děkujeme za vaše průvodcování na cestě vědomého vztahu. Zejména vaše magické vhledy na seminářích nám moc pomohly. Děkujem, musím říct, že na seminářích nás to baví mnohem ještě víc než tady to vysílání, i když musím říct, že potom po těch 6 týdnech, nebo jak je to dlouho, to už tady řádí ten virus, kterýho jsem ještě jako neviděl, nikdo to kolem mě nemá, jenom to vidím v televizi a umírá mnohem méně lidí, než normálně umírá, díky tomu, že je to všechno zavřený, ale to je jedno, delfíni jsou tam, kde normálně nebyly, na obloze prostě nelítají, tam lítají jenom ty divný satelity od toho Maska prostě, já nevím, jestli jste to viděli, to je 40 satelitů, takhle letí za sebou, čára hrozný. A další věci, které se jako dějou výborně pro ten celý svět, tak my jsme doma zavřený a nemůžeme dělat semináře, tak proto takhle vysíláme a musím říct, že já z toho mám obrovskou radost, že jsme to dneska zorganizovali. Chci poděkovat Denise. Jednak jsme to včera zkoušeli, takže nám to nějak jako se povedlo. Chci poděkovat tady StreamYardu, že nás zadarmo nechá vysílat do Facebooku. Chci poděkovat Facebooku, ale my nekončíme. Já dokončím to, co tady paní psala, protože u nás byla na semináři Retreat pro páry.
A přesto máme občas ve vztahu stále vrcholy a údolí. Co s tím? Děkuji, Andrea a Martin. Pokud máte velký údolí a velký vrcholy, tak je dobrý vždycky na chviličku jakoby od sebe odejít a jakoby dovolit si najít sám sebe. Někdy ten vztah nás tak jakoby zneutralizuje, že jakoby někde zevnitř přijdou emoce, které ho potřebují rozhodit. Zvlášť ženy potřebují vždycky, aby se něco jako dělo. Že ženy nemají rádi, když je to jako stejný, jo? Když je to jako jeden jednoduchý, krásný, stejný vztah. To ženy nechtějí. Ženy potřebují, aby se pořád něco jakoby dělo a zlepšovalo a jakoby to nepříjemný, ženy považují úplně jiný věci, než považujeme my muži. A tam se to může jakoby trochu třít, to znamená, že vznikají ty údolí a vznikají vlastně i ty obrovský jako vzlety, protože samozřejmě nejlíp se pomilujeme, když se jako dobře pohádáte, to znamená, že se pohádáte a pak se udobříte. Nejhorší je, když se pohádáte a pak se úplně jako rozeřete, a pak už s tím nejde jakoby nic dělat, takže 2-3 dny není žádný sex, protože jste oba zamrzlí prostě, to nemyslím. Nemyslím takový to divoký hádání, opravdu těžký, že něco rozbijete, ale myslím takový to hádání jako bla, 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 jojo, ne, jojo, ne, pak to někoho jednoho napadne, že děláte jojo, ne, a že byste mohli jít víc do hloubky. A tenhle ten, koho to napadne, jako otevře svoje srdce, takzvaně, jak to říkala Denisa, zjemní se, otevře se a je tam. A vždycky je to jeden z těch dvou. Ale pokud tuhle praxi už děláte oba, tak jako je to rychlejší, je to úžasný, kdy opravdu silný třenice trvají chvilku. Můžete jeden vybuchnout, prostě tak to je. Někdy máme takové emoce, někdy mužům lítá testosteron, protože prostě nevíme proč, jo. A někdy ženám lítá hodně jako celý to hormonální působení vevnitř a prostě ten systém na to jako reaguje a my nevidíme dovnitř. Takže je dobrý si někdy dát chvilinku jako off, proto existují mužské ženské skupiny, což teď teda samozřejmě neplatí, ale jdu se projít, jdu najít sám sebe, uvědomit si, co chci v životě, to je speciálně u nás u mužů a u žen, mít sama sebe víc ráda. Vy podívejte se zpátky asi o 20 minut, co tady říkala Denisa. Takže to radím na ty údolí a na ty vrcholy, protože čím větší jsou vrcholy, tím víc čekejte údolí. Tenhle svět je duální. Vždycky, když je plus, tak je stejný mínus. Nikdy to není pořád plus. Nikdy. To znamená, je to krásný, je to úžasný, říkáte si to, tak už můžete vědět, že za týden to bude trochu jako jiný. Ale vědomý člověk, vědomá mysl, člověk, který medituje, který na sobě pracuje, umí úžasně procházet i těma chvílema, kde je tam to mínus. On jakoby si to užije. Jakoby vy jste v té plnosti těch prožitků, i když vám je nepříjemně. Protože zjemňujete to tělo, otevíráte se a berete to jako praxi. Je to takový, jako kdy, pro mě je to jako když jsem zmrzlej. Je mi strašná zima, to je to mínus. A já si dovolím vlézt do teplý sprchy toho vlastního vědomí, když sám sebe uvolním. Dává to smysl? Jo, určitě. Určitě. Děkuju. Já teďka přeskočím ještě k otázkám, které máme i v mailech, protože i do mailu nám přišlo řada otázek. A mám tady dvě, které jsou v něčem hodně jiný, ale v něčem bych řekla, že i společně. Přečtu obě dvě postupně. A jedna otázka, jsou zase od žen, jo. Tady z toho vyplývá, že ženy jsou často takový aktivnější v tom, jak ty vztahy zlepšovat, protože je to pro nás, řekněme, srdcová záležitost, takový jako jádro toho ženského bytí nebo ženské energie. No jedna ta otázka je, manžel byl často na služebních cestách v zahraničí skoro každý měsíc i na 2 týdny. Čekala bych, že se bude více věnovat našemu vztahu. Nazdílíte vaše tipy, jak přitáhnout manželovu pozornost. A já to zdůrazňuji, protože to je takový jako velmi výrazný ženský téma, jak přitáhnout pozornost svého muže. Takže jak přitáhnout manželovu pozornost směrem k sobě a společnému vztahu. Jo? A to je bytostná ženská touha, jako ta ženská esence naše touží po pozornosti.
mnohem víc než mužská esence. Jo? Muži jako netouží tolik po pozornosti svojí ženy, ne v takovým způsobem a takovou měrou jako žena. Myslím si, že manžel bere náš vztah za samozřejmost. Máme dvě malé děti. Nevěru zcela vylučuji, manžel je spíš emočně plochý a je mu lépe o samotě u práce. A teď já přečtu ještě k tomu i tu druhou otázku, která je v něčem hodně jiná, ale možná se shoduje v té touze po pozornosti, kterou vlastně ta žena taky by si přála pro sebe. A ta druhá otázka, jsme nyní s manželem oba doma na home office. Máme hezký vztah, manželé jsme necelý rok a naše láska je stále hodně intenzivní. Manžel je ale v kontaktu přes sociální sítě, Facebook, WhatsApp, SMSky se ženami. Už jsme to v minulosti řešili, přišla jsem na to a bylo to pro obě strany nepříjemné, ale slíbil, že si nebude už tajně s nikým psát a stokrát se mi omluvil, viděl, jak mě to ranilo, že si za mými zády píše s jinými ženami. Nyní jsme ale 24 hodin spolu, včetně pracovního času, a já jsem několikrát viděla, že si zase přes WhatsApp nebo Facebook dopisuje s nějakou ženou. Jakkoliv si z hlavy říkám, že to není nevěra, že to jsou kamarádky, že ho nemůžu úplně izolovat a hlídat, moje tělo reaguje jinak. Nemám chuť na žádnou interakci s ním. Nemám chuť se ho dotýkat, mluvit s ním, milovat se s ním. Jsem z toho nešťastná. Fází, kdy jsme to řešili komunikací i mými velmi emočně nabitými projevy, už jsme prošli. Už to nechci otevírat, bylo to velmi ponižující. Na druhou stranu jsem nešťastná z toho, že mě to tak zavírá a bolí. I když racionálně vím, že by nemuselo. Máme krásný vztah, nechceme ho ohrozit, jeden ani druhý. Kamarádka mě přesvědčuje, že v dnešní době si takto s opačným pohlavím píše každý. Snažím se přijít na to, jak se k tomu postavit, co udělat, aby mi to nevadilo. Jak se vyhnout ponižujícím otázkám typu s kým si to píšeš, kdo to je a tak dále. No a já myslím, že v té druhé otázce trošku narážíme na takový jako velký společenský téma. Já musím říct, že před časem jsem částečně ze zvědavosti vyplnila takový dotazník, který teďka probíhá v Čechách, vědecká studie o sexualitě a vztazích v době koronaviru. A tak já jednak jsem sociolog, takže já i vím, jak se takový dotazníky vytvářejí, jak se vyhodnocují a zajímá mě samozřejmě téma sexuality a vztahu. Tak jsem se tím proklikala a byla jsem překvapená, že asi takových jako 20 až 30% dotazů se týkalo právě tady toho, jako psali jste si někdy takhle s někým, využívali jste nějaký chat, sextovky a další věci. A já teda jsem ještě z takové jako generace, která se s tím úplně nesetkala, takže mě to jako překvapilo, že to je docela velmi silný společenský téma a myslím si, že to do našich vztahů může zasahovat víc a možná i narůstající měrou, možná i generačně podmíněno, já nevím. Každopádně jsem tohle téma tady taky chtěla otevřít. To, co já tam vnímám jako společnou věc, je touha po pozornosti, protože obě ženy, které otázku svoji položily, potřebují, aby se partner věnoval víc jim a ne něčemu jinému, ať už je to odpočinek práce nebo textování s jinýma ženama. A teď předám slovo tobě, co by si k tomu řekl ty. Já zareaguju nejdřív, proč to ten muž dělá. Ten muž, jemu chybí vlastně vzrušení, jemu chybí vášeň, za kterou ale může on. On potřebuje doma zvedat vášeň. Je to zajímavý, je to kruh prostě. A ta jedna z věcí, která mu může pomoct, teď zase pozor, mluvím na muže, ne na ženy. Představte si, že vaše žena není vaše žena. Prostě není to paní, která s váma bude do konce života. My totiž, tady mě někdo prosil, jak rodina ovlivňuje, nebo matka ovlivňuje toho muže. Tohle je jedna z dalších věcí, kterou nám implementoval náš otec, který my jsme jakoby viděli ten jejich standardní způsob přežívání bytosti A a bytosti B. Jo? Často tyhle ty ani nemají pohlaví, to jsou nepohlavní komunikativní
roboti, který přežívají mezi složenkama, krmeníma psů, kočky, věcí v ledničce. A vlastně mají, jakoby měli kdysi za toho komunismu, co si pamatuju, tak bylo hodně paralelních vztahů. Bohužel teda nebyly tyhle ty SMSky, takže toho nebylo tolik. Dneska je toho strašně moc. Takže vlastně ten muž nejspíš kopíruje nějaký trauma ze svého života a jeho rodičů. To znamená, mně, co pomáhá, je, fakt si představte, že ta žena, která tam je, je úžasná cizí žena, nebo je to žena, kterou můžete zbalit. Vy nikdy nevíte, jak dlouho s váma ta žena bude. A dívejte se na ní očima novýma. Prostě sedí tam krásná bytost, která tam fakt nemusí za 10 minut bejt, protože prostě už vás bude mít pokrk. A proč nepíšete tyhle sexy SMSky jí? Proč se nevzrušujete jí? Vždyť je to krásná žena, je úplně uprdele, jestli to píšete svojí ženě, nebo jestli to píšete někomu úplně cizímu. A jenom s prominutím se tím prosírá ta energie. Já teď fakt jsem nasranej, protože fakt to leje úplně na prd a dělá to strašně moc chlapů, že píše nějakým jiným paním a vlastně vy si tím berete energii. Člověk, který podvádí, je slaboch. Já to vím ze svého života. Bylo to u dědy, bylo to u mě, bylo to u otce a prostě ten člověk je slaboch a nedokáže vlastně najít tu sílu, jak zbalit a mít radost s tou svojí ženou. To znamená, když chcete psát někomu jinému, napište svojí ženě, jako kdyby to byl někdo jiný. To byste viděli, jak vám to doma zvedne energii. Zvlášť, když ona si bude myslet, že jste tu SMSku jako chtěli poslat někomu jinému a neposlali jste to jí. Dovolte si doma takhle rozvizovat tu energii prostě. Takže to je jakoby jedna věc. Tady k tomu, teď Denisa se na mě tváří. Teď nevím, jestli mluvím moc prostě, nebo jestli se moc... Ne. Ne, já si jenom do toho čtu ještě komentáře. Jo, takhle. Jo, dobře. Takže chci říct, že ten muž, pokud mu to teď pouštíte, protože to na tom Facebooku bude dál, dovol si zbalit svoji ženu. Dovol si jakoby milovat svoji ženu. Dovol si dělat věci, které tobě zvednou vášeň. Buď pravdivej. Jako já vím, že dlouhodobý vztahy jakoby likvidujou tuhle tu vášeň. To, že jsme vedle sebe, že se díváme na film, že u toho pijeme kafíčko, že jsme tam rozkydlí, že se do toho uprdneme prostě, že nám, já nevím, pálí žáha, tak u toho blmbláme prostě, že jsme něco snědli divného, že si stěžujeme, že brbláme, že se nám nelíbí dědiš, jo, nebo jak se jmenuje ten premiér, prostě, že máme blbý roušky a tohle, a na všechno si stěžujeme. To všechno nám kazí ten vztah. Takže je dobrý si dávat vědomně chvíle, kdy to vracím zpátky, tu vášeň. Samozřejmě nemůžeme mít pořád vášeň v tom vztahu, to nejde pořád. To znamená, je třeba najít určitý kompromis, který každému vyhovuje. Někdo jsme vášnivější, někdo jsme míň. A ta poslední věc, kterou tomu muži chci říct, je uvědom si, že tvoje žena není jediná žena ve vesmíru. To je v pořádku. Je možný, když jdeš metrem, když jdeš kdekoliv venku, když jdeš na Facebooku, dovol si zvednout tu sexuální energii, která z těch žen příští do tebe. Ale dovol si nevytvářet tu akci, která vlastně jakoby znovu dalšího někoho by balila. Dovol si nechat zvednout tu energii, zaplavit se s tím a s tou pak přijít za svojí ženou. A klidně jí to jich řekni, viděl jsem dneska krásnou ženu ve vlaku a tedy. Ale musíš to říct tak, že je jasný, že ta tvoje, za ní se vracíš. Ta tvoje, že je ta nejdůležitější. Ale ty tomu musíš věřit, protože ve chvíli, kdy si píšeš SMSky s někým jiným, je nejdůležitější někdo jiný. A to ta žena cítí. Ženy cítí ve vedlejší místnosti. Ona ví, že si s někým píšeš. To je strašně důležitý vědět, že jo, Deniso? Prostě ženy to ví. Oni cítí takový divný úbytek v sobě, cítí stoupání na srání, odevírají dveře a ty děláš. Jo? Jsi tam přepínáš. Takže ona přesně ví, že si dělá nějakou takovouhle věc. Jo? Takže moje rada je, zbal svoji ženu
a starej se o svoji vášeň. A vím, že to není jednoduchý, protože sám opravdu se tyhle ty věci snažím dělat a někdy to není jednoduchý, někdy ty hormony lítají, někdy se tohle děje, někdy se nám nechce, jsme unavený a chceme být jenom ve vztahu a spolu se pomazlit a to je celý prostě. Někdy fakt nechceme se svojí ženou mluvit, protože jí máme takhle a fakt s ní nechceme mluvit. Prostě tak to je, tak to řeknu, lásku, já s tou fakt nechci mluvit. A ona na tebou jde a všechno ty řekneš, ne, nechci, a jdeš pryč. A ona si za čas zvykne, že zase přijdeš, jo. Takže to jsou takové věci, které jako muž by si měl vědomě dělat. Nevím, co ještě dál, mě už to teď vypadá. No a ještě se zeptám, co by vlastně měla udělat ta žena. Aby si ji všim. No, vem si, že jeho to třeba vůbec jako nezajímá a nemá tendence se nějak jako měnit, není motivovaný, řekněme, jo. Třeba se ani nechce poslechnout tohle video. Tak co může udělat ta žena v téhle situaci? Jde o to, jakýho máš muže. Jestli máš vášnivýho, tak můžeš mít přes sexualitu, můžeš ho otevřít nějakým hezkým způsobem, který se píše v různých časopisech. Hlavně, co je důležitý, opravdu důležitý, je to, co říkala Denisa snad 40 minut zpátky, o té měkkosti, otevřenosti a o tom napojení se na toho druhýho. Já říkám, že je třeba si v jeho věcech mluvit, a procitovat se a pak dělat akci. To znamená, když si mě nevšimne, tak udělám něco, co způsobí, že si mě všimne. A bohužel tady v tom, ona tam popisuje, že ona dělala ty věci, aby si ji všimnul. A je tam vidět, že ten muž musí projít určitým vývojem, určitým poznáním sebe sama, aby cíl jeho života nebylo honit si ocas s pornem anebo s nějakýma sex SMS-kama na internetu. To je ukázka toho, že on nemá svůj životní cíl a že nedokáže dávat ty dary ven. Já pomáhám mužům od porna, pomáhám mužům, jak správně využít porno, když už teda ho chtějí, a pomáhám mužům, jak najít svůj životní cíl. A tohle je právě ten způsob, najít svůj životní cíl. Mám x mužů, který mě odepsali, že když přijeli z Budhabaru nebo z Uvolni svoji sílu, který snad se budou konat, tak, že přestala závislost na pornu, protože měli něco jiného, zajímavějšího, vzrušujícího. A najednou ta jejich žena byla šťastnější, protože já jsem si jistý, že ten, co tam píše ty SMSky, že si rád masturbuje u porna, proto tam není ta vášeň v té rodině, k té jeho ženě, protože prostě je vyhořelej. No. Takže to je rada pro něj zase a pro tu ženu být měkká, citlivá, otevřená a prostě starat se o sebe. Když ti to nedává ten muž, tak dej lásku sama sobě. Když ti to nedává ten muž, dej lásku sama sobě, začni cvičit, jakoby vyignoruj ho trochu. Jo? On si tam píše SMSky, no a tak ať si je píše. Prostě buď sama se sebou šťastná, dovol si jakoby postoupit s těma emocema vejš a uvědom si, že to není o tobě, že on si píše, ale že to je o něm. A ty najdi sama sebe, svoji hloubku, lásku sama k sobě, udělej se šťastná a možná už nebudeš s ním potom. A nebo budeš a on se zažehne. Nevím. Všechny varianty už jsem viděl. Díky, to bylo hezky zodpovězený. Já přečtu další otázku, která je z mailu. Zajímalo by mě, zda jde převadit partner bručoun, pesimistický realista, na optimističtějšího a usměvavějšího. Asi to nevyřešíme zrovna v karanténě, ale je to teď víc vidět, když jsme víc spolu. Říkám mu z legrace, jestli nechce být radši jako včelka, co najde na louce plný hovínek jeden kvítek, než moucha, co najde na louce plný květin jedno hovínko. No, ale stejně ho miluju. A moc se za vámi těším začátkem července. Navíc bych věřím, že nám to ta epidemie nepřekazí. Já bych poradil jemu to, ať mu to teď žena pustí. Když nadáváš autě na ostatní řidiče, muži, když nadáváš na politiku, když nadáváš na cokoliv, to, co je strašně důležitý, je, že žena má pocit, že nadáváš jí. To znamená,
Nemluv takhle před ženou, bav se jenom s kamarádama takhle. A když telefonuješ a jsi nasranej, jdi pryč z toho místa, kde je žena. Ženy cítí ty emoce tvoje. Je úplně jedno, o kom to mluvíš. Její mozek to ví, ale její tělo se zavírá. To znamená, ona se ti tady snaží říct, že jí to bolí a že by chtěla, aby když jsi s ní, aby jsi byl větší optimista, to znamená, aby si vytvářel víc radosti a lásky ve svém okolí. To znamená, zaměřuj se na věci pozitivní. To je pro ženy důležité. Ženy potřebují vztah mít pozitivní. To znamená, nenadávej, neupozorňuj na chyby. Ne, že by tam nebyly, to není zamlčování. Ale ty si to můžeš uvědomit, nechat si to vevnitř a vyřešit si to s kamarádama. Ale svoji ženu tím nezanášej. Sám moc dobře víš, že politiku stejně tím nevyřešíš. A já bych k tomu ještě řekla, a to je zase spíš pro, no to je pro takový širší pochopení kontextu. Mně se totiž vybavil jsem jeden příběh, který je z našeho masážního studia Arkai, kde jeden z klientů, který tam chodil na takovou jako sérii masáží, tak on potom asi po třetí, tříhodinový masáži sdílel, že jeho rodina mu říká, ty seš úplně k nepoznání, ty jsi dřív býval takovej bručoun a takovej jako nepříjemný a my jsme s tebe všichni měli strach a jako děti a vnoučata, on už byl starší. A teďka, že je s ním krásně, že je s ním příjemně, že jako rádi vyhledávají jeho společnost. A já tím chci říct, že někdy velmi významným pozitivním způsobem k naší náladě, k tomu našemu nastavení může přispět právě uvolněná sexualita. Protože když tím pozitivním způsobem proudí v našem těle a není svázaná a stažená naše sexuální energie, tak my jsme opravdu mnohem příjemnější. Jo? Takže když na to jdeme od lesa a začneme se zajímat, jak rozproudit tuhle živou energii v našem těle, tuhle životní sílu a jak otevřít svoje srdce, tak ono se to pochopitelně začne odrážet i na našem nastavení. To se netýká jenom mužů, ale i žen. A někdy se na to i dělají vtipy, že když je nějaká žena jako protivná, takže jako není pořádně, jo, já nevím, ošukaná prostě, jo, že to jsou i takový ty jako lidový rčení. A opravdu na tom je, jak se říká, na každém šprochu pravdy trochu. Takže když začneme se dívat vlastně jiným směrem a začneme ten vztah podporovat ještě v jiných rovinách, tak to může mít potom vliv i tady na to jako nastavení určitý, ať už je to určitá brblavost, bručounství, nebo na té ženské straně to často bývá taková jako ostrost, stěžování si. Jo? Takže uvolnění v těle a otevření srdce je tím protilékem právě na tyhle stavy uzavření a nadávání, stěžování si a podobně. Takže i tím směrem bychom se mohli dívat. A pokud se dostanete na ten výcvik desetidenní, tak tam určitě najdete velmi, velmi jako intenzivní lék tady, i tady na to, protože tam opravdu poznáte sami sebe novým způsobem, svoje tělo novým způsobem, svoje emoce novým způsobem v souvislostech. Takže to bude mít velký dopad nejenom na sexualitu a tělesné prožívání, ale díky tomu i na všechny další aspekty života. Takže i tam by mohlo přijít takový určitý rozuzlení, který je odpovědí právě i tady na tu otázku. Já chci ještě říct, že když se máte rádi, tak třeba u nás doma, když já si začnu stěžovat, samozřejmě taky někdy to mám, tak mě Hanka řekne, že jí to nezajímá. A je to. Jo? Prostě, když máte vztah v pořádku, tak ta komunikace vám opravdu může pomoct se navzájem uvědomovat. Uvědomovat. To znamená, já si uvědomím, že něco dělám. No,
Já koukám jenom, Denisovi, že už vysíláme hodinu 25. Já to taky vidím, já to taky vidím. Možná bychom měli slíbit lidem, že bychom mohli takhle jako častěji vysílat, protože mě to dost sedí. My jsme takhle vysílali kdysi takzvaný webináře, dneska už se to asi jmenuje Facebookáře, nebo jak se to jmenuje, jo? A že bychom mohli takhle tu a tam nějaký témata zase jakoby vlastně vytáhnout a... jednak, co je důležitý, dá se naše vysílání sdílet, že jo, je to v tvojí otevřené skupině, takže budeme moc rádi, když to budete sdílet. A mě do toho sdílení napište, která minuta jakoby vás nejvíc oslovila, protože nechceme lidi unavovat tím, že to budou celý sledovat, když nás neznají. A je to moc jako hezký, budeme rádi, když nás takhle budete šířit, protože přece jenom v téhle stej době ten náš příjem je nulovej. Tak aspoň nás lidi uvidějí a přijedou později na nějaký ty další semináře. No. Já si myslím, že bychom ještě mohli, jako já ještě mám v plánu vylosovat jednoho těch, kdo se ptali, a my tím spojíme otázky, které přišly na mail, a i otázky, které jsou v chatu, ale přemýšlím, že možná ještě jednu otázku bychom mohli jako stihnout, i když tím trošku přetáhneme pár minut, si myslím. No, my jsme si žádný čas nedali, takže nic nepřetahuje. 90 minut jsme si dali. 90 minut jsme si dali. Takže jako už se blížíme závěru, ale tahle otázka mi přijde taky taková zajímavá a dobová svým způsobem. A je to taky opět dotaz od ženy. Já musím říct, že nám nepřišla žádná otázka od muže, a pokud, tak jsem jí přehlíbla. Přišli, ale jenom jedna. Jo, tak to jsem zrovna neviděla, ale z těch, co tady mám teda otevřený, je to dotaz od Lucie. Chtěla bych se tebe i Richarda zeptat, jestli se v chlapovi může změnit to, aby začal toužit po rodině a svazku. Partnerovi je 42 a pořád se mu do ničeho takového nechce. Mně je 30, naštěstí mi teda hodiny ještě netikají, ale bojím se toho, až začnou. Nechci, aby si mě vzal a založil rodinu jen proto, že to chci já. Chci, aby si mě chtěl vzít. Toto jsou pro mě tak zásadní životní kroky, že si myslím, že by je měli chtít oba. Když jsme se o tom bavili na začátku vztahu, nebránil se ničemu a říkal, že by v budoucnu rád rodinu. No ale víte, jak na začátku si toho dva naslibují tolik, často jen proto, aby toho druhého neodradili. A když na téma občas zavedu řeč, vyplyne z toho spíš, že manželství je pro něj jen papír, díky kterému si jde snížit daně. Jak romantické. A dítě prý přinese víc problémů než radosti a vadí mu, že pak už se vlastně vše točí jen kolem dětí. Vidí kolem sebe jen to, jak se žena po porodu totálně změní a dítě zničí to hezké, co mezi sebou měli. Má kolem sebe hodně příkladů lidí, kteří se rozešli v prvním roce od narození prvního dítěte. Vím, že se to moc netýká karantény, ale zároveň si myslím, že toto téma řeší hodně žen. Chtěla jsem slyšet i ten chlapský názor, jestli se v chlapovi může něco pohnout a může to celé začít cítit jinak, pokud má například vedle sebe tu správnou ženu, se kterou si to umí představit. Říká mi, že se mnou chce strávit celý život, ale já chci, aby si mě chtěl vzít a chtěl se mnou mít jednou dítě, ne aby to udělal, protože ho k tomu budu muset dostrkat. A já ještě než tady k tomu předám slovo Richardovi, tak bych chtěla pojmenovat několik témat, které tady v té otázce jsou. Jednak musím říct, že já osobně jako velmi rezonuju s tím názorem toho muže, že ta svatba je jako jenom papír a že to ničí hodně vztahů, to manželství, protože já jsem si myslela úplně to samý. To je vlastně příklad mojí rodové linie, kdy maminkou počínaje přes babičku až po prababičku a další příběh už neznám, tak tam vlastně ten vztah skončil nejpozději do roku, co se narodilo dítě. Jo? Takže to je jako příběh mojí rodové linie a je to příběh velmi mnoha svazků. A je pravděpodobný, že pokud partner tohle jako vidí, ono se někdy právě i skrz ty porody aktivují rodový traumata, jo? Že se vlastně najednou otevřou věci, které v té rodině byly přítomné a začnou být o to urgentnější. No ale ono to zní hodně pesimisticky,
Co já chci ale říct, že já jsem tuhle obavu taky měla a navíc jako lektorka vztahu a intimity a dělala jsem tuhle profesi od svých 20 něco let, jsem současně i viděla, že to tak jako opravdu v těch vztazích je, že velmi často po pár letech od narození dítěte se kvalita toho vztahu zhoršuje, sexualita ubývá, přibývá nedorozumění, hádek, prostě odcizení. A ty statistiky rozvodové o tom vypovídají taky, že do 3 až 5 let od uzavření sňatku se polovina manželství rozvádí. Takže ty, co se nevzali, se taky rozcházejí, takže ta statistika je hodně vysoká. A znamená to, že my si často nevíme rady prostě v té nové situaci. A já jsem tohle viděla a taky jsem se toho bála vědomě i podvědomě. Nicméně teďka už jsme svým mužem řádu let, máme 2 děti, 6letý a 3letý. A vlastně ten... 9? Co? Jak no, se spolu 9? 9, no. No. No, teď už je to 9, co spolu bydlíme, ano. A známe se od 90. let, takže ten příběh je takovej celý starší. A 9 let spolu bydlíme v jedné domácnosti. A dětem je 6 a 3, ale my jsme zrovna jako příběh těch jejich vztah se ještě prohloubil a zlepšil tím příchodem dětí, což neznamená, že bychom neměli jako ty výzvy, které s tím souvisí, to, že ty děti potřebují vaší pozornost, váš čas, jsou divoký a kdesi cosi, ale ty moje obavy, které já jsem měla vlastně jako naprogramovaný taky ze svojí rodiny a i ze své profese, tak se nenaplňovaly a to chci říct, že ne vždycky to, čeho se obáváme, se musí opravdu stát. A není to jenom mužská obava, ale znovu říkám, já jsem ji měla taky na té vědomý i nevědomý úrovni. A ještě jsem k tomu chtěla říct jednu věc. A sice, když se Lucie ptá, jak vlastně jako změnit ten názor toho muže, tak za mě, a nechám pak slovo Richardovi, je, že si myslím, že jako žena potřebujete v tom muži probudit víc jako tu instinktivní část, jo? Takový i ten, řekněme, i ten ochranitelský instinkt. A znamená to, že potřebujeme, že ten muž potřebuje vidět, že ta žena ho jako potřebuje, a že on ji může chránit, jakože tam je taková archetypální potřeba tu ženu opečovat tím nejlepším možným způsobem. Já to nechám teďka ještě pojmenovat Richarda z toho mužského způsobu, z mužského pohledu, protože vidím, že už nám jako ubývá času, který jsme si vyhradili na tohle vysílání, tak co by si k tomu řekl ještě ty? Já sfouknu 3 otázky, protože tady 3 muži mají otázky, tak dejme tomu, že tohle to jako odpovím. Jedna z nich je, co robí se ženami sledovaně romantických filmů, ale nezapomeňme tady tuhle tu otázku s tím ženěním. A pak druhá byla, že ho opustila žena. Tak v podstatě já chci říct k tomu prvnímu, jak ho dostat do chomoutu. Spousta mužů dneska to nedává smysl, nemusí ani být ve svatbě, když můžou mít děti. A ty děti často moc řešíme. Prostě to neřešte, nechte to plynout, otevřete se jeden druhýmu, buďte víc sami se sebou v hloubce. A tohle je i odpověď párům, který nemůžou mít děti, mají s tím problémy, chtějí je, tlačí je. Tak prostě jakoby uvolněte se, zvedejte tu lásku mezi sebou, zvedejte přitažlivost, u mužů snažte se kontrolovat trošku to, že stříkáte v těch správných chvílích, to znamená, že to jakoby kumulujete. A tady pro tu ženu ta odpověď, muž se zamilovává do ženy, když je obhospodařen jeho plus, to znamená sexualita. Ženský plus je ve vztazích, v emocích a v pocitech a v lásce a v těch vztazích hlavně. A u muže ty vztahy jsou jakoby podporovaný sexualitou. To znamená, tady bude každý muž se mnou souhlasit určitě, že když máte se ženou krásný sex, fakt krásný, 3x, 4x, tak jste do ní zamilovaný. Tak to je prostě. Proto se muži hodně zamilovali do žen, protože mají dobrý sex.
A je to někdy těžký pochopit pro tu ženskou stranu, protože vy nemáte v sobě takovejhle tenhle ten systém. Vy potřebujete ještě něco jiného pro to, abyste se zamilovali do toho muže. Vy potřebujete jeho přítomnost, pozornost, hloubku té jeho pozornosti, to, že on je s váma, to, že vás umí procítit. Ale to není to, co přitahuje muže do vztahu. Toho často odpuzuje. On potřebuje úžasnou sexualitu. Jednoduchou, krásnou, stříkací, prcací sexualitu. Míň emocí. Prostě to je něco, co ho úplně dostane. A když ho ještě naučíte správně dejchat, to znamená, že bude dejchat do penisu, jako to učíme na retreatu pro páry, tak on bude úplně nadšený z tohohle, z toho. No a pak to dítě prostě nějak vznikne a jemu to nebude úplně vadit. Bude to brát jako, že to je v pořádku s úžasnou ženou, že má ještě úžasný dítě. Tak to je. Takže já bych zlepšil sexualitu. A pak tady mám ještě odpověď tomu chlapíkovi, kterým se někdo rozešel. Teď jsem se tě nechtěl dotknout, že jsem řekl chlapík. Promiň, já vůbec nevím, jak vypadáš. Jo? Takže ty, jak se s tebou někdo rozešel, jak tam píšeš nahoře, nebo se s tebou chce rozejít, muž, který si stěžuje a pláče, není sexy. To je důležité si uvědomit. To znamená, když budeš skuhrat, když budeš si stěžovat, tak prostě nebudeš sexy. Buď silnej, najdi sám sebe, najdi si svoje věci a musíš mít něco, co je větší než tvoje žena, než co je důležitější pro tebe než tvoje žena. A k tomu se upni a prostě začni fungovat, najdi sám sebe, buď živej, prostě stejně jako radila Denisa ženám, tak já radím tobě, najdi sám sebe. No a buď pravdivej k ní. Řekni, hele, teď tě mám rád a teď mě sereš prostě. A buď jasný, prostě nesnaž se blokovat svoje emoce. Podle mě jsi zablokovaný, to, co jsi tam psal, tak to znamená, že nejseš ve svojí síle. Jo? Dovol si sám sebe procitovat a když to nebude fungovat, no a co? Tak dík jiný, prostě jsou tady jiný ženy, je tady 10-12 miliard lidí, tak prostě budeš mít s někým jiným ten vztah. Jo? Je to strašný slyšet, ale bohužel to tak jako je. A možná tvoje žena to tak bere, že je mnohem muštější než ty, protože přemýšlela logicky a odešla z toho vztahu, protože jí tam něco chybělo. A co jí chybělo? Asi možná tvoje pevnost, jasnost, ochrana, nevím, něco možná dalšího. Když tak napiš e-mail. Super. Super. No, já jako musím, děkuju, i teďka vždycky my využíváme jeden a druhý tu příležitost pročíst si vaše další otázky a komentáře, zatímco jeden z nás mluví, takže já jsem se teďka dívala a jedním uchem poslouchala. A musím říct, že tady je spousta dalších hezkých otázek a i krásných komentářů a pozdravů, takže my vás taky moc zdravíme tady. Vidím, že někoho i po letech, že tady jsou i lidi, kteří pamatují ty naše webináře, který jsme tehdy vysílali. To bylo nějaký rok 2012-13, kdy jsme měli takovou období těch webinářů, který jsme vysílali s několika měsíčním rozestupem většinou. Ale doba se mění, takže teďka už jsme víc na těch sítích. A no, já tady přemýšlím, jak vlastně přistoupit k tomu losování. My jsme měli. Když se podívám tady, já tady na levý části obrazovky mám e-mailové dotazy a těch bylo 8. A na té pravý části obrazovky mám zase ty facebookové dotazy. A tam je jako těžký určit ten počet, protože to nejsou jenom otázky, ale jsou to i pozdravy a komentáře. A já jsem měla takový nápad, že bychom to jako sečetli, kolik toho je. A ty bys pak řekl nějaký číslo. A to číslo by jako vyhrálo. Tak já nevím, jestli ty máš nějaký jiný nápad, jak k tomu přistoupit. K tomu, jak vylosujeme výherce online programu Tajemství šťastného vztahu. Aha. Tak. Jak jsi to myslela s tím číslem? Že mám říct nějaký číslo? No, ale já musím ti říct, od kolika do kolika máš vybírat. Tak já bych možná sečetla ty otázky, které přišly ještě před začátkem vysílání, protože tam se pak přiblížily jako komentáře, které to nejsou otázky. A ty by si řekl nějaký číslo mezi jedničkou a tím číslem. Počkej, já to tady spočítám. A my to musíme říct teď, anebo to napíšeme do toho komentáře ještě dolů?
protože To my jsme řekneme. teď jakoby dřív a oni jsou spožděný. To nevadí. 5, 6. Tak my jsme tady měli 6 dotazů před začátkem vysílání. Ještě jednou to spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak řekni nějaký číslo od 1 do 14. To je jasný, datum mého narození. Mě to taky napadlo, že datum narození, protože Richard se narodil. A to první nebo to druhý? Tak to první bude, já zkusím dát tomu člověku můj online, to znamená 3 bude můj online a 14 bude tvůj. Takže máme dvojitou výhru. Tak já, jak to tady mám seřazený, takže 14. otázka, já jsem si to seřadila tak, že napřed jsem dala prvních 8 otázek, které byly z mailu, a pak na to navazovalo 6 otázek, které jsou tady na chatu. Takže dohromady z toho máme 14 a ta 14. je chatová otázka od Radky Bauman. Takže Radka Bauman vyhrává online program Tajemství šťastného vztahu, který, jak už jsem říkala, má neomezenou platnost a lze se k němu vracet i pro po delší době. Radka nás jinak zdraví ze Švýcarska. A nestihli jsme odpovědět na její otázku a ta je kratěnká, tak já ji řeknu. Ona se ptá, jak je to s tím dechem, že často mluvíme o tom, že ten dech je důležitý. Nejsem si jistá, jestli tím myslíte všeobecně se zaměřit na ten vlastní dech, nebo jestli to synchronní dýchání s partnerem. Co já bych chtěla říct pro ženy a co vždycky zdůrazňuji znovu a znovu, jako žena si dýchej tak, aby tobě bylo dobře. A je dobrý ten dech prohloubit, to znamená větší nádech i větší výdech, ale dělat to s tím záměrem, ne abych to dělala jako správně, ale abych se cítila dobře, hledat v tom takový to jako příjemno toho dechu a nestarat se o partnera, jestli on dechá správně. Jo? To je jako nejhorší, když jako ženy začneme kontrolovat partnera, jestli on to dobře dělá, tím pádem měníme naši polaritu, penetrujeme ho svojí pozorností, takže to je absolutně antisexy. Ale když zaměříme svoji pozornost do sebe a jsme v sobě jako ženy a užíváme si, že nám je dobře v těle, tak to podporuje tu partnerskou polaritu tím nejlepším možným způsobem, protože muže přirozeně zajímá žena, která se cítí velmi dobře ve svém těle. Jo? Takže ten dech pro ženy je, abych se cítila dobře v mém těle. A Radka teda vyhrává Tajemství šťastného vztahu a my ti pak tady napíšeme na Facebook. A třetí otázka z mailu vyhrává Richardův online program Jak zbalit svou ženu a tu vyhrává Veronika Gottwald. A je to ta otázka, která byla zaměřená na to, že by se partner měl víc věnovat tomu vztahu. Takže možná, pokud partner se nechá zlákat a poslechne si, jak zbalit svou vlastní ženu, tak, tak Veronika bude pak velmi šťastná. Tady je hezký, Sonja pozdravuje z Finska a gratuluje výherkyni ze Švýcarska. My jsme přece jenom takový kosmopolitní národ. A já jsem málem, jako chybělo opravdu jenom málo k tomu, abych já vysílala z Tajska. A to bychom pak asi zvolili jiný čas, protože bych měla už 6 hodin víc nebo 5 hodin. A každopádně jsem se před 3 týdnama vrátila do Čech, takže vysílám z Prahy. A přemýšlím, když se zase podíváme někam. To je opravdu zajímavý jako pro všechny z nás, obzvlášť pro ty z nás, jednak kdo se nacházíte v nějaký jiný zemi, a nebo pro ty z nás, kdo milujeme cestování, tak máme takovou tu otázku, jako a kdy to zase bude, kdy se zase podíváme za hranice našeho státu. Někomu se aktivuje komunistický trauma, kdy hranice byly zavřený po dobu několika desítek let. Tak snad to nebude tak hrozný tentokrát.
Tak my vám moc děkujeme za sledování. Musím říct, že to je moc fajn, že pro nás je to poprvé, co jsme vysílali takovýmhle způsobem v dialogu a na sociálních sítích. A oproti těm webinářům, o kterých jsme mluvili, tak tady je fajn, že my vás jako vidíme v tom chatu, co nám píšete a máme takový větší kontakt s váma. Tak možná bude něco i následovat, my si to potřebujeme i promyslet a domluvit si Chardem. Každopádně nás sledujte, když budete sledovat Facebook a, nebo webové stránky a zaregistrujete se k odběru novinek, tak se určitě dozvíte, pokud bude nějaký další takovýhle vysílání. A no, co máš ty jako závěrečné slovo? Oh. Tak tohle bylo to závěrečné slovo. Já si tady dočítám, že nás někdo zdraví ze Švédska. Já je zdravím taky. Viděli jsme se v Tajsku, jsou úžasní. Janča s Johanem, ahoj. Takže vy jste tam. Já si myslím, že jste tady, ale to nevadí. Já jsem se chtěl se všema rozloučit. Rád vás znova uvidím. Vysílání v angličtině je možné, když ty Angličani zvládnou moji šumavskou angličtinu. Ano, možná budeme vysílat i v angličtině jednou, ale proč ne, že jo, tak bude mluvit víc Denisa a já budu mluvit víc jako českou angličtinou a oni to pochopějí. Já už to mám vyzkoušený, že já mluvím anglicky, i když nemluvím anglicky. A co víc, přátelé, mějte se hezky, uvědomujte si a zkuste se dívat očima toho druhého na váš vztah. Pokud nejste ve vztahu, dělejte se šťastnýma, představujte si, že jste ve vztahu, když budete chtít být ve vztahu a buďte otevřený. A když jste doma a jste nešťastný a nemáte nikoho, tak se mazlete sami se sebou. Například taková orgazmická yoga, o tom vám možná řekneme někdy příště, pro ty, co jsou samotní i pro ty, co jsou v páru, je úžasná varianta, jak mít rád sebe sama sebe. Tak. Děkuju. Já ještě teda doplním k té otázce po angličtině, protože je to otázka, kterou dostáváme už mnoho let, tak já jsem po mnoha dotazech ten online program pro páry natočila i v angličtině, takže si myslím, že tohle je odpověď určitá pro ty z vás, kdo jste bilingvní pár a potřebujete svýmu partnerovi předat spoustu věcí, kterým on v češtině nerozumí. Jinak dvojjazyční páry nám často jezdili i na retreat pro páry, s tím, že většinou v praxi to bylo tak, že ta žena většinou byla Češka a překládala svému cizojazyčnému muži. A každopádně myslím si, že v tuhle chvíli pro vás ten online program může být takovou jako velmi efektivní podporou. A my se samozřejmě těšíme, až se přesuneme opět i do živých seminářů, ale současně jsme vděční i za tuhle možnost virtuální komunikace s váma. A vůbec, že ten internet máme, protože myslím si, že bez něho bychom v téhle době byli zase v úplně jiném rozpoložení. Byli bychom teda v daleko větším vnitřním retreatu, každý sám se sebou a přece jenom ten internet a možnost sociálního spojení a komunikace na dálku opravdu výrazným způsobem určuje to naše prožívání ve světě. Takže my vám moc děkujeme, že jsme se takhle mohli potkat dneska večer. Sledujte nás, abyste věděli, co dalšího ještě chystáme. Podívejte se na naše stránky denisapalečková.cz, richardbojík.cz, tam najdete všechny aktuality. Přihlašte se k odběru na sítích, protože tam se většinou pak dozvíte zase, když přidáváme něco nového. A pokud budete chtít být notifikovaný, tak to udělejte. A my vám přejeme moc krásný večer, přejeme vám, aby pro vás i tenhle čas byl hodně přínosný, aby se ve výsledku stalo, že na to budete ještě jednou moc rádi vzpomínat a budete si říkat, je, ono to bylo takový hezký v karanténě a celý svět se zpomalil a měli jsme na sebe spoustu času a
Sice jsme jako nemohli chodit do práce a někdo zase, teda sice jsme chodili do práce ještě víc než normálně, ale událo se tolik krásných věcí, takže vám moc přeju, aby vy jste už nejlépe teď, anebo brzy viděli, že i tenhle mrak má stříbrný okraj, aby to tak opravdu ve vašem životě bylo. A budu se těšit zase na viděnou. Tak se s váma loučíme, mějte se moc krásně, pište nám, my si tady ty komentáře ještě dopročteme i zpětně a vaše otázky. A i když jsme na tu vaši otázku třeba neodpověděli, tak je hodně pravděpodobný, že se k ní vrátíme, a nebo že jste i našli odpověď na svou otázku, přestože jste ji nepoložili, a nebo že jste ji položili, my jsme odpovídali někomu jinému, ale odpověděli jsme i vám, to se taky často děje. Tak se mějte moc hezky. Ahoj. Ahoj. No a tady ještě dotaz, jestli je možný si to vysílání poslechnout znovu. Já jednak předpokládám, že by mohlo zůstat tady na tom Facebooku, takže... Je to tam uložený, už jsem to říkal. Může se to i pak sdílet. Bude možný se k němu znovu vracet. Je to normálně nahratý jako video. A je i pravděpodobný, že ho stáhnu a že bude potom i na mém YouTube kanálu. Ten se dá taky odklikat z webu, takže i tam se pak dostane pravděpodobně k dalším lidem a současně ho tam budete moct najít, i kdyby se vám tady na síti pak už jako časem ztratil. Tak tam je to takový jedno. Uvidíme, jestli se to povede. Uvidíme, jestli to půjde, no, protože tady s tím nástrojem vysíláme poprvé. Totiž máme, jak tady vidíte, toho ptáka v pravým horním rohu, tak to je pták StreamYard a je to nástroj, který nám pomáhá, abychom na Facebooku mohli lépe vysílat, než kdybychom vysílali přímo na Facebooku. Takže uvidíme, co nám StreamYard umožní. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase na viděnou. Pište nám a to je všechno pro dnešní večer.